Tak povídej. Tak ještě teda zmíním takovou maličkost, teda chlubím se, jak můžete vidět na fotkách, tak vlastně moje auto se zúčastnilo natáčení České televize seriálu Strážci duší. Jedním z hlavních účinkujících je vlastně Otulík, Norisová nebo pan Kratina. Tady tenhle pán byl řidič mého auta, vlastně moje auto a žluté kupé, tenkrát kamaráda, mají hrát v tom seriálu jakoby hlavní roli. Je to seriál o nějakých záhadách a vyšetřování, jakoby něco ve smyslu kriminálky a duchovna dohromady. A vlastně točily se třeba scény, jako kdy vlastně tady Martin Sita jel autem někam někoho hledat, jo, střílelo se tam, jakože naháněly se dvě auta. Bylo to takový docela zajímavý a ten terén a celý ten scénář byl takový poměrně složitý. Kdybych to viděla dřív, co mě bude čekat, tak asi bych do toho nešla. Naštěstí už jsem měla nový podvozek na autě. To jsme taky nezmínili, že jo? Je tam stavitelný konik. Dobrý, takže byl jako docela tvrdý, takže to naštěstí přežilo to, co to auto absolvovalo, což bylo, že se třeba tahle scéna se natáčela za Brnem v jedné konírně a ta přezdová cesta byla Polňačka Samá dír. A chtěli vlastně po mně, potom teda po Martinovi, že jo, po řidičovi, aby tou cestou spěchal a jel jakože svěžnou jízdou, jo. A točilo se to v noci a bylo to listopad, prosinec natáčení. Takže naštěstí jsem už teda měla i plecháče, tak jako šlo, to jsem teda strach neměla, spíš teda ty nárazníky a tak, takže první jsem Martinovi ukázala, kudy má jezdit, jak má s tím jezdit, nakonec to teda zvládl. Potom dokonce mě nacpali do auta vlastně 3 lidi, jakože řidič, kameraman a ještě osvětlovač. Když vyjížděli, tak se teda škrtli v jednom další kružná chvilka, kdy mě do kufru spali vlastně herce s puškou, kdy byla scéna, že se otvírá kufr, herec vylízá a vlastně sleduje, co se kolem děje a pak někde střílel a jako hodně zajímavý zážitky. Potom se natáčelo třeba ve Sloupě na Blansku, tam zase byla scéna, kdy měl vlastně Martin přijet autem rychle k hospodě, zabrzdit prudce, vystoupit, vlítnout do hospody, vlítnout zpátky, nasednout a vody. No a jelikož bylo, že jo, bylo to v prosinci, bylo posypaný štěrkem, byla cesta, tak on jak vlastně zabržďoval, zkoušel to na 2krát na nečisto, jednou na ostro, takže 3krát. 2 ty pokusy skončily vlastně i patníkem, jakože třeba to hodil o patník jednou, jenom na něho vyjel, takže trošičku, ještě říkám, všichni byli plecháči, trošku nárazníky pohoblovali. Po třetice už se mu to povedlo tak, jak měl, takže bylo to docela zajímavý. Chudák auto, ale uvidíme, až to bude v televizi, tak je hlavně kolik z toho zbyde, kolik z toho vystříhají a to tam všechno bude vůbec vidět. Třeba v interiéru dělali, že ohledávali stopy a jako hodně zajímavý, no, vlastně. Tak takovej náš zážitek asi nejcennější, no. Jako vím, že třeba Králík, že jo, byl taky videoklipu, tak to bylo asi do půl roku na to, tak si s těmi dětka dělali srandu, že když Králík je v videoklipu, tak já musím být v seriálu, že jo, tak ono to bohužel to tak není, ale náhoda se takhle k tomu stala, no. Jinak vlastně Martin, ten řidič, znám jako herec z filmu Účastníci zájezdu, kdy tam hrál taťku Jardu, měli vlastně toho kluka, který mu furt tvrdili, že je teplé a měli ještě tu holčičku, vařili v té kuchyni, jak jí to tam všechno zhořelo, anebo jak potom toho obtěžoval to jeho manželku, ten potápěč v té vodě, takže to je ono. A druhý herec, který řídil vlastně to žlutý kupé, tak dělal reklamu teď na Albert, jak ti muži perou to prádlo na tom balkóně. Takže oba dva docela jako vtipný vidílek, jako štáb a natáčení takový zázemí, prostě pecka. Všechno, no, jako zaplacili to nějakou částku, bylo oprava nárazníku naštěstí taky, takže nakonec to dopadlo naštěstí dobře. Super!